Emil Jeřábek patří k nejvíce talentovaným mladým vědcům. Ty problémy si vlastně vytipovává sám, řeší je sám, je schopen je sám dovést do konce. Logika mě zcela nadchla během studia na vysoké škole. Rozhodnutí se jí věnovat profesionálně mě potom utvrdilo doktorské studium, hlavně přátelský a vstřícný přístup mého školitele a dalších kolegů. Emil Jeřábek se zabývá jednak formální aritmetikou a jednak neklasickými logikami. Na logice a matematice speciálně mě fascinuje zvláštní kombinace nesmlouvavých rigorózních kritérií a hravé volnosti. Nebývá zvykem, že autor většinu prací, které jsou publikovány ve výborných časopisech zahraničních nebo na vynikajících konferencích, tak napíše sám jako jediný autor. To opravdu je nebývalé. Dosáhl vynikající výsledky, které jsou často citovány, a zavedl zásadní pojmy, které dneska další vědci ve světě používají. Jeho výzkum je zajímavý právě tím, že si vybírá otázky, které přispívají k pokroku v té oblasti, čili otázky, které eventuálně ovlivní tu či onu oblast nejenom matematické logiky, ale postupně třeba i jiné oblasti matematiky. Doufám, že můj výzkum by mohl přispět k lepšímu porozumění, jaké úlohy je těžké řešit na počítači a které jsou naopak jednoduché. Jde určitým způsobem proti současnému trendu, kdy se věci snaží, jakmile mají výsledek, o co nejrychleji prodat, to znamená nejrychleji publikovat, aniž by ho dotáhli do konce. Emil Jeřábek pracuje velice systematicky a snaží se tu věc probrat ze všech stran, a to je, myslím, velice pozitivní.